sobotu se hrálo v pořadí druhé utkání semifinálové série play-off první hokejové ligy mezi Mladou Boleslaví a Třebíčí. Tým z Vysočiny podpořilo sympatické množství fanoušků, kteří přijeli fandit svému týmu a ve Ško Energo aréně byli slyšet. Gólů ale tentokrát moc nepadlo. Každý zápas je jiný a to prostě je těžký, že jo, ono není jednoduchý. Ty soupeři jsou vyrovnaný a udělat doma dva zápasy, že jo, jako se nám to podařilo s Havlíčkem Brodem dneska, teda zaplať pámu taky. Takže to je jako, ten soupeř je opravdu kvalitní a takže to budou vyrovnaná utkání. Samozřejmě může se stát, že odskočíte, dáte řekl bych, ne lehký, ale rychlý góly, že jo, který toho soupeře trošku jako dostanou dolů, že už tomu nevěří, což se včera si myslím potvrdilo, ale včera taky soupeř rozjel, že jo, měl tam situace, které byly nebezpečný, které byly gólový, nedali je, že jo, takže ono pak se na to už trošku zapomíná, že při tom stavu, takže říkám, klasický playoffový dvojzápas. Mladá Boleslav se ujela vedení po 3 minutách hry, kdy se trefil Milan Mikulík. Už to vypadalo, že hráči bruslařského klubu půjdou po první třetině do šaten za stavu 1-0, ale Třebíč byla proti. Přesilovku bleskově využil Martin Dočekal. Do konce základní hrací doby už gól nepadl a tak přišlo na řadu 10minutové prodloužení. Ani to o vítězi nerozhodlo a následovaly samostatné nájezdy, které rozhodl odborník na tuto disciplínu David Vrbata. Věděli jsme, že Třebíč po včerejšku prohrála, nemá tady co ztratit a začala velice, velice dobře a že to je houževnatý tým, to potvrdili celý utkání, že jo. Takže tentokrát se to tahalo na to nerozhodný výsledek, že jo, šance tam byly na obou stranách, že jo, byly tam břevna tyčky, jak u nás, tak u nich. Takže asi to, tak nějak by spravedlivě řekl, vyústilo do těch penalt. Tam jsme zaplať pámu měli Vildu v bráně a David Vrbata sice byl trošku zelený, když jel, ale nakonec nestratil nervy a suverénně to zavěsil. No. Jsem rád, že to tam spadlo a hlavně, že vedeme 2-0. My víme, jak Třebíč hraje doma v play-off, určitě bude hrát ještě líp než v té sezóně, ale my jsme dneska nezačali dobře. Pak na konci první třetiny jsme dostali gól na 1-1, což nás trošku posadil na zadek, ale pak jsme to odmakali, byly tam šance na obou stranách a v těch nájezdech už to je buď a nebo, no, takže máme Romana, ten to dneska vychytal a to je jenom dobře. Po dvou domácích zápasech Mladá Boleslav semifinálovou sérii vede 2-0 na zápasy. Další dva duely se odehrají v úterý a ve středu v Třebíči. David Klesa, první Boleslavská.